Českým mistrem se stává HC Dedák Vsetín. Po 3 letech ve výkonnostním hokeji hned při premiéře ve vrcholné soutěži. Vsetínský zázrak se stal jedinečným příkladem v hokejové historii. Před rokem Vsetín bez porážky vítězí v prolínací skupině a plní sen nadšených fanoušků postup do extraligy. Nepříliš ceněný brankář Roman Čechmánek končí národní ligu s pozoruhodným průměrem 1,57 branky na zápas. Na jaře 94 si nikdo nedokáže představit větší řádění. Poprvé v dějinách nejvyšší soutěže u nás vyhrál extraligu Nováček. Na zápasy 3-1 se stal 52. vítězem celostátní hokejové soutěže a zároveň prvním nováčkem, kterému se povedlo v premiérovém ročníku získat titul. V lažské finále vyhrál HC Dedák Vsetín, klub s nejužším domácím kluzištěm, zcela mimořádným vlastním publikem. Určitě je to fantastický a je to jak zázrak pro mě, tak si myslím pro celý Vsetín a i pro celou republiku. V čem je kouzlo Vsetína, v čem je tenhle zázrak, kdy Nováček poprvé v historii vyhrál ligu? Tak já už jsem věděl, jak ten Vsetín začal hrát v té lize, že tam něco je, no a jak jsem přestoupil, tak jak jsem viděl to nadšení na těch tréninzích a v těch utkáních, tak jsem říkal, tak to jsem ještě nezažil a že tady se něco muselo stát už. Svou historickou chvíli město prožívá už týden silou, jaká zřejmě nemá v dějinách 10 vítězů finále obdoby. Vděční diváci s dojetím vítali hráče, zvláště poslední vůz, ze kterého jim s pohárem nad hlavou kynuli vůdci Valachů, kapitán Vlach a trenér Valášek. Tohle, to, co se děje tady, je něco neuvěřitelné. Tohle fakt je brazilský karneval, to je neuvěřitelné. No a pak začala ta pravá hokejová show, na kterou všichni čekali. Defilé nových hokejových mistrů České republiky. Všechna slova jsou zde naprosto zbytečná. A tak se podívejte, jak chutná nefalšovaná valašská radost. Já si myslím, že tady je tak fantastická atmosféra. Chtěl bych vidět, jak to prožíváte vy teď, ještě 4 dny potom. Já myslím, že to nejde ani vysvětlit, že ta atmosféra je tak fantastická, že je to potřeba cítit a vidět. Jako a myslím si, že to nemá srovnání, co jsem já zažil za tu 14-letou kariéru, tak to je proto se vyvrcholení. Jak je to náročné? To je 5 dní. Ve Švédsku je nějaké srovnání tady se Vsetínem a se Švédskem, myslím při oslavách titulu. No já jsem tam teda titul nezažil a nevěřím, že je tam tohle, tomu nevěřím. Jsem tady dneska v Vsetíně poprvé a já byl překvapený, kam vůbec jedu, protože já v Vsetíně nikdy tady jsem nikdy nebyl, já ho neznám. Narazil opět do Čechmánka. Rostislav Vlach nechal kotouč tom kočnou akci, ale Piroutek nezachytil. Antonín Stavěňa spolu s Vlachem si vyhověli a mazácky, doslova mazácky, provětrali domácí opět. Poslali na led ty zkušené borce a podívejte se, co si Rostislav Vlach dovoloval. Vůbec dá se říct, že Vsetín je jakési Péčko Zlína, v této době už možná Ačko. Tichý se dostal do šance a nakonec to byl on, kdo zakončil na to, jakým způsobem. To jsou ty vzpomínané kousky Rostislava Vlacha. Tomek. A tohle je další situace, z které padla branka. Po tichého přihrávce se dostal po pravé straně ke střele Miroslav Stavěňa. Panek vychytal svoji letošní 6. nulu. HC Dadák Vsetín porazil HC Chemopetro Litvínov 3-0. Překonal Romana Čechmánka. Hostům trvalo 72 minut, než dali reprezentační napit nenechal. Až ve druhé třetině opět po vhazování a o ty
Rousek střílí a odražený kotouč bez problémů za Čechmánkova záda. Si počkat až na tuto situaci, kdy Antonín Staviania dorazil přihrávku Smetáka. Byla to třetí branka Antonína Staviani letos. Když chybělo do konce utkání necelých 5 minut, vypálil takhle Stanislav Pavelec a bylo srovnáno. Stanislav Pavelec přišel z bratislavského Slovanu do Vsetína. Původem je to rodák z Opavy, takže se vlastně vrátil na Moravu, odehrál. Domácí se dostali do úžasné euforie hnání vyprodaným stadionem. Nehrálo se ani 30 sekund a byli to opět domácí, kteří sevřeli Chemu Petrol v jeho obraném pásmu, nedokázali hosté vyhodit, pak takto fatálně chyboval Zdeněk Orc, byla to snad jeho jediná chyba v utkání. A Michal Tomek se radoval po 20. letos. Během 25 sekund tedy vsetínští daráci. No a tady se dostal do brejku Tomáš Sršeň. Zezadu byl podražen Janem Vopatem a o výsledku bylo rozhodnuto. Jejich vzájemné souboje byly vyprodané už během základní části, což teprve všechno to šílenství kolem jejich finálové účasti. Myslím, že díky televizním přenosům se dobře bavila celá republika a tohle finále a vynikající výkony hráčů Zlína i Vsetína výborně reprezentovali český hokej v konkurenci finálových soubojů v celé Evropě. Finále úplně prověřilo věrnost a vytrvalost chválených vsetínských diváků. V 27. sekundě strnulo publikum poprvé. Domácí se nechali vylákat úvodní šancí. Obránce Vrla na své straně pustil Pavla Janku, který dostal nabito od Meluzína a první ranou překonal Romana Čechmánka. Tak šokující úvod neměla ještě žádná finálová série v historii. V 8. minutě se první pětky rozestavily velmi podobně. Meluzín znovu předkládá napravo Pavlovi Janku, který uniká všem střelcům 37. brankou, 9. v playoff. V Kameš vypadal při těchto fantastických zákrocích na bezgólový výkon. Před polovinou utkání připravil Janku gólovou pozici pro Josefa Štrauba. Za stavu 0-5 opustil Čechmánek branku a nastoupil Ivo Pešat. Po dvou gólech a dvou asistencích Pavla Janků změnil trenér Vsetína Horst Valáč střelce extraligy osobně Krýt. Fanoušci Vsetína si za stavu 0-6 vykřičeli zlatou medaili za neustálé povzbuzování. Martin Smeták byl přesunut do třetí vsetínské pětky a domácí začali korigovat výsledek až na 3-6. V Los Angeles bude vyhlášení Oscaru, tedy cen americké filmové asociace, a tady ve Vsetíně za chvilku začne druhé finále jedné z nejlepších hokejových soutěží na světě, české hokejové extraligy. Ale také Zlín jde dopředu, Miroslav Okál na lapačku, tak tentokrát se Zlín dostal do první šance po 54 sekundách a znovu Miroslav Okál pálí, Tesařík se přidává. Tak jako včera Zlín z prvního možného. Dnes to bude o mnoho pozornější. Tady je Tomáš Sršeň. Proti němu Kovalčík. Sršeň se uvolňuje a nedal. Zkusil blafák jednoruč, který proslavili Forsberg Král. Půjde ven na 2 minuty za úplně zbytečný faul. Zasekání. My se ještě jednou díváme na akci Jenáčka, před kterým se poroučel na zem Jan Krajíček. Jenáček mířil mezi betony. Podívejte se. A Kameš včas srazil svoje chrániče. Možná tam ještě dorážel. Štěl nic dobrého. Tady ještě jednou. Střela z voleje, kterou vyslal Krajíček, a bravurní zákrok Romana Čechmánka. Staviania neprošel a teď to je Tomáš Sršeň, který má šanci, a je to 13. minuta, 7. sekunda, které Tomáš Sršeň otevírá skóre. Domácí tedy vedou 1-0. Ještě jednou se podívejte na tu obrovskou hrubku, kterou vyrobil kapitán hostí Josef Štraub.
A Tomáš Sršek trefil přesně těsně nad ledem k levé tyči Kamešovy branky. Myslím, že žádná trhavina by tady ve Vsetíně nespůsobila takový poprask jako první vedení Vsetína v historii finálového souboje 1995. Jednotlivé účastníky tohoto momentu v obraně Vsetína, Tichý Měsíček, především na zadáci. Tady je střelec první branky Tomáš Sršeň. Početní převaze Stavěň a pálí. Tam jeden ze obránců trochu a domácí se nesmějí rozptylovat takovýmito debatami. Pas velmi konstruktivně, teď se dostal ale do šance. Josef Štráub napravuje svůj prohřešek. Ano, to je zbytečné. Ani. Podívejme se ještě jednou na celou situaci. Radek Měsíček atakuje Pavla Janku. A tady je to držení. Staveňovi Kováčikova bomba a Antonín Stavěňa skvěle napravil svou chybu, vrhl se do rány. Nádherná atmosféra panuje na vsetínském zimním stadionu. To je šestý, někdy i sedmý hráč tohoto trenéra, Horsta Valáška. Uvádí se, že na zimním stadionu ve Vsetíně je 5100 diváků, ale já bych si velmi rád všechny, kdo v dnešním utkání přihlížejí, přepočítal. Pozor ale na Mařáka. Tam bojuje tvrdě Jenáček. A zase další šarvátka. Pavel Janků, ten má úžasné zrychlení. Podívejte se, na několika krocích se dokáže odpoutat od protihráče. Chvánek pohotově zareagoval. Předpisově chráničí Čechmánka, tohle je Tomek! Kameš, Vlach, Tomek najíždí, Tomek nedal, to byla velmi pěkná přihrávka Rostislava Vlacha. A ještě jedna minuta a 50 vteřin, Petr Kaňkovský a jede sám od poloviny hřiště. Roman Čechmánek. Zlín by měl velikou šanci dobít historický první. Tichý, tam hrál Krajíček vysokou holí, ale může se hrát dál, ano. Je to branka, jejím střelcem je Luboš Jenáček. V páté minutě a 55. sekundě třetí třetiny vede Vsetín 2-1. Horst Valášek samozřejmě důvod úsměvu má. Tam Jan Krajíček zasáhl letící kotouč, na týme změnit našich zápisek stav utkání postřele tohoto hráče. Vsetín vede 2-1. Luboš Jenáček dal svůj druhý gól v playoffu, celkově 11. Čajánek má tam Kovalčíka na modré. Šance Juríka, obrovská šance Juríka. 3-1, Galkin je z úhlu. Mařák je tam, Sršeň volný, dostává kotouč. A míjí. Smeták znovu předvádí svý forčekik, vypracoval další šanci pro Jenáčka a ten tentokrát nedal. Chyba v rozehrávce, Kovalčík chyboval. Mařák. Skvělý Kameš. Petr Čajánek v záběru. 19-letý borec s 16-letou tváří. Na Řemínkovém trůnu spustil Boleslav Polívka. Valašský král ujistil krajany o věčné pravdě letošního hokejového finále, podle které, ať vyhraje, kdo vyhraje, vyhrají Valaši. Martin Smeták na uvítanou ve Zlíně černý náraz od Josefa Štrauba, který mu zlomil nos. Smetáka tato rána pozoruhodně vyburcovala k mimořádnému výkonu. Třetí finále otevřel v polovině třetí minuty Stanislav Pavelec, který získaný puk ducha přítomně poslal na Tomáše Sršně a vsetínská žluto-zelená vosa bodla do poprvé brany dozad. Zlín si držel ve hře mírnou převahu. V 15. minutě potvrdil nácvik přesilovek Čajánků v útok. Miroslav Okál vyrovnal, ale berani byli čím dál nešťastnější ze zákroku Romana Čechmánka.
Vsetín znovu přinutil domácí čekat ve vyrovnané partii na zlomový gol. Ve 39. minutě ho v nádherné akci vybojoval Tomáš Sršeň. Pravděpodobně nejhezčí individuální akce celé finálové série mezi dvěma zadáky se nakonec přece jenom znovu prosadila vsetínská Vosa. Ševci museli otevřít hru. Zbyněk Mařák se řídil na Kameše, ale ten ještě Zlín podržel. Ve 46. minutě Tomáš Sršeň výstavní přihrávkou našel Michala Tomka a valašský Tomahawk znovu v příhodné chvíli podtěl soupeře backendovým blafákem. 3,5 minuty před koncem snížil při přesilovce Roman Meluzín. Roman Čechmánek si podle zvyku vyjel proti střelci a byl šikovně atakován Josefem Štraubem. Při závěrečné powerplay se na klíčové vhazování opět soustředil Rostislav Vlach a jediný odchovanec Vsetína v základní sestavě Miroslav Barus přidal k preciznímu dohledu nad Pavlem Jankou i branku přes celé hřiště. Tomáš Sršeň zařídil 3 góly vítězů. V tomhle utkání, které nasazením sneslo srovnání s kteroukoliv finálovou sérií na světě, byla uznána branka, která asi být uznána neměla. A klíčový moment zápasu souvisel s osudnou kaluží na čerstvě nažehleném ledě, na kterém se zastavil tenhle ten oficiální puk finálové série a způsobil osobní tragédii ve zlínských řadách. Ve 22. minutě střílí od modré čáry Marek Tichý a Martin Smeták jeho ránu tečuje ze vzduchu do sítě za Kamešova záda. Vsetín vede 1-0. Martin Smeták výborně uplatnil zkušenosti z předchozích dvou finálových účastí a ve svém třetím finále za sebou byl velkým tahounem mužstva především před brankovištěm soupeře. Spokojen byl i autor původní střely Marek Tichý. Zlín vyrovnal až ve 48. minutě po sporném offsideu, kdy Roman Čechmánek přestal hrát a Josef Štraub poslal kotouč do sítě. Vsetín okamžitě protestoval. Čárového rozhodčího Furmánka dokonce postrčil Rostislav Vlach a dostal 10 minut osobního trestu. Z prvního záběru je patrné, že Čechmánek nehrál, že považoval akci za odpískanou. Čárový rozhodčí Furmánek si byl jist offsideovou situací. Ale televizní záznam potvrzuje, že zlínský obránce v modrém Miloslav Gureň vrací kotouč do útočného pásma zjevně poté, co puk přešel nejméně 15 cm do střední třetiny a přitom jde zjevně o postavení mimo hru. V posledních sekundách mohl nerozhodný stav zlomit hlídač Pavla Janků Miroslav Barus, ale trefil po samostatné akci pouze tyč. Sám byl překvapen, jak lehce se dostal před Jaroslava Kameše. Pohár pro mistra české extraligy i pro držitele druhého místa tak musel čekat na prodloužení. Na důležité vhazování se znovu staví Rostislav Vlach, už po třetí v play-off. Puk dojíždí Pavel Kovalčík a na mokrém ledě ho ztrácí. Z ničeho nic dává Rostislav Vlach vítězný gól, který zajišťuje Vsetínu historický úspěch. Přestávce před nastaveným časem provedla rolba jako vždycky mokrou úpravu ledu a kaluž vody za brankou se stala osudnou pro Pavla Kovalčíka, který zvedal hlavu, aby se podíval, komu rozehraje, ztratil kontrolu nad pukem, kterou se zmocnil Rostislav Vlach a nic netušícímu Kamešovi procedil kotouč mezi betony. Neuvěřitelná branka zakončila vynikající finále hokejové extraligy 1995. Jejím smutným hrdinou byl Pavel Kovalčík, oslavencem Rostislav Vlach. Vsetín vítězí ve čtvrtém finálovém utkání ve Zlíně 2-1 po prodloužení. Rostislav Vlach převzal od předsedy výkonného výboru Českého svazu ledního hokeje Karla Guta nový pohár pro mistra České republiky v ledním hokeji pro vítěze České hokejové extraligy. HC Dadák Vsetín se stává teprve 13. klubem, který slaví titul mistra republiky.
a oslavy bývají na Valašsku stejně neúprosné jako lítý finálový boj. Jsem to přirovnal asi tak, keď někdo vo futbale vyhrá v taliansku ligu. O takú euforiu a také nadšenia, taky jako fantastický ľudí, jako čo tu sa cez tú sezónu dialo. A potom v finálovom zápase, tak to jako si nedokáže nikto asi predstaviť a prial by som to každému športovcovi, aby to aspoň raz za život zažil.